Dominantní, ale tlak, který na Švýcary působíme, a jak si zmiňoval, Marek Beneš má rád, když může připravovat šance svým spoluhráčům. Chytře prostrčil balonek a vyžádal si ji zpátky Tyčka po jeho ráně. Na Tyčky vyrovnáno a na góly taky. 1-1. Štefan Hucli ustoupený, úplně volný ve střelecké pozici. Čas 25:53. Tohle je připomenutí, že i když budeme hrát skvěle, tak stačí malinkaté podcenění, nechat Švýcarům malinkatý prostor a oni samozřejmě tu kvalitu mají obrovskou. A Ondřej Němeček si Suchánka organizuje, posouvá ho na vrchol. Langer. Ondřej Němeček a gól! Konečně to klaplo! Až 7. přesilovka na turnaji uzavřena gólem. A z bahna vytáhl